Jak říká klasik, lepší je nepřítelem dobrého. To je chytrý, že se nikdo jiný nezasmál. Já odcházím do Mlžna a dělej si to, jak chceš. František Antonín Brabec Máj. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj je lásky čas. Tak začíná všechny historie o rodičích a dětech. A už je to 7. březen a s tím český lev. Ne, nejde tady o život jako Karamazovi. Hlavně, aby každý užil své malé oslavy. Jak Sněženky a Machři, podvojka 5 letech. Aha, svatba na bitevním poli, na vlastní nebezpečí. Hlídač, číč, číč, číslu. Vám to dosvědčí, kuličky střeží. Proč se víc netočí? Proč se víc netočí? Ono je to jako házet perly sviní. Ale kdo pak by se dokabal? Ten krásný kozí příběh ještě netýká. Láska, ta nejkrásnější hádanka. My jsme taková normální rodinka. U mě dobrý, moje sestra není vátory. Místo krve dáme anglické jahody. To brok, to není brok, to brok. Učitel vysvětluje a my jsme díky noci a to je filmu čas a Ovka křičí plná hrla, František je děvkař, František je děvkař, František je děvkař a spodek paní Šnejdyrové, ten jste nás zavidil. A já nejsem žádný rapper. A vy nám taky, šéfe. A děti to. Točilo se a točit se bude. Točit se bude. A my vám budeme připravovat dojmy. A věmy. Proč? Proč? Nikdy by měl být film. Zase němý. No běž, běž, chlapče. Díky, šéfe. Hezky to děláš. Respekt. No to jsem si... No jo, dobré rozhodnutí. To jsou opravdu... Já děkuji. Jsou to raplové teda ty mladí. Herrigony, raplové, replové.